defeat. Vy jste kdo? Jsem Ginger. Ginger? A kde je Fred? Národní bezpečnostní úřad tě má za nejnebezpečnějšího hackera v Americe. Ale nevypadáš na to. Divíš se? Vím o tobě všechno, co se dá, Stene. Tak o co ti jde? Šéf s tebou chce mluvit. Jo? Sakra. Golf ti koukám moc nejde. Bereš mi energii, víš? Ukaž. Nemáš to tu moc útulný, Stene. Jsem tady 5 minut a už se začínám litovat. Ztrácíš tu čas. Dotknu se počítače a jdu zpátky do Krymu. Ale když neriskuješ, tak nemůžeš nic vyhrát. Vědět, že přijdeš, trochu bych uklidil. Nepřišla jsem tě vykouřit, Stene. Zaplatí, když přijdeš. Musím dělat. Jasně. Mazat těžní věže, skvělý. No a... Kdy jsi viděl holi?